Tady ještě natáčím hezký dům a nevím, co to je. No a tady zase ten western. To vypadá westernové městečko, prostě westernová ulička Lillehammeru. To jsou to všechno kavárny, sportbary, všechno dřevěný domy. Když už to je zděný, tak to je asi nějaký magnát. Tenhle dům je zděný, podivu. Ale hned vedle, s tím komínem, už nějaká památka. Tak opět klasika western. A tady vyjde průšvih těch domů. Zas všechno ze dřeva. Takže takhle vypadá městečko. No, centrum Lillehammeru. Tohle tady